Strana 5, cvičení 4, přečteme si zadání. Řekněte a napište, které číslo obsahuje přesně. Úloha A, 800 tisíců. Takže, jak bych to znázornil? 8 statisícovými cihličkami. Potom to číslo musí mít přesně 7 desetitisíců. Takže bych to znázornil. 7 desetitisícovými cihličkami. A ještě 6 tisíců, to by bylo 6 tisícových bankovek. Žádná stovka, takže žádná 100 koruna, 4 10 koruny a 5 1 korun. Takže tohle to je 800 tisíc. A k tomu 70 tisíc, a k tomu 6 tisíc, a k tomu za stovky 0, 45. A teď to dáme dohromady. 876 tisíc 45. Tak, teďka zvolím trošku kratší způsob, jak se dostanu k tomu hledanému číslu. 900 tisíců, to je 900 tisíců, to je 900 tisíc, a žádný 10 tisíc, k tomu 3 tisíce, k tomu dvě stovky, k tomu 3 desítky a ještě jedna jednotka, čili jedna jednokoruna. Takže to je 900. 3 tisíc, 903 tisíc, pozor, není tady žádný 10 tady bude nula. 231, 231, tak, no a tohle to C, to jsem zvědavý, tak chvíli počkám, co vám z toho vyleze za číslo. No, 10 statisícových cihliček a jinak žádná nula je vlastně ten náš milion největší číslo, se kterým jsme se doposavat v učebnici setkali. Takže jeden milion. Dáme řešení. Máme to správně. Fajn. Tohle taky by mohlo být docela dobré ve dvojici. Jeden zadává počty 100 tisíců, 10 tisíců, tisíců, stovek, desítek a jednotek a druhý z toho vymýšlí číslo, které to Przesnie obsahuje.